Tak doufám, že už jste všichni na svých místech, protože budeme pokračovat v našem programu. Tak pro ty z vás, co to třeba během ještě festivalu nezaregistrovali, tak moje jméno je Veronika Chlupová a budu moderovat teďka následující debatu s veganskými aktivisty. Chtěla bych tady moc přivítat Lukáše Novosada, Katrin Forajtrovou, Kristýnu Dobšinskou a Wendy Andorovou. Tak, abyste tedy... Pokud naše diskutující neznáte, tak abyste zjistili, kdo tady s námi teda teďka bude debatovat, tak já jim dám teďka prostor pro to, aby se nám představili. Poprosila bych, aby představili sebe, aby třeba zmínili, jak dlouho se stravují rostlině, případně jak dlouho nejí maso a nějak představili i své aktivity, případně své organizace. A předávám tímto slovo Lukášovi. Půjdeme zase. Můžeme jít po pořadě, nebo můžeme jít i... Půjdeme zase po pořadě. Dobře, tak já teda začnu. Já se jmenuji Lukáš Novosad, většina lidí mě zná jako Šluka, což je přezdívka, kterou mám asi od páté třídy základní školy, pak případně, kdyby to někoho zajímalo v rámci dotazů, to můžu upřesnit, proč to tak je. A maso nejím už přes 20 let, už ve čtvrt století pomalu veganem jsem. Teďka to bude 13 let a pokud jde o aktivismus, tak tomu se věnuju, letos to bude 10. rok a nejvíc aktivní jsem ve spolku Obraz obránci zvířat teďka poslední roky, jinak pomáhám KPZ-ku a tak vlastně komukoliv, kdo se na mě obrátí, stává se to tak jako sporadicky, ale jako občas pomůžu i nějaké jiné organizaci, i nějakým jednotlivcům. A nejvíce se zabývám v poslední době nějakým technickým zajištěním akcí, jako tady třeba, nebo přípravou videí, grafiky a k tomu se asi ještě dostaneme, že za tu historii, vlastně, když jsem v aktivismu, už jsem si toho vyzkoušel poměrně hodně. A to je, myslím, na úvod dostačující, ať nejsem moc dlouhej. Děkuju. Já se jmenuji Katrin Forajtrová. Vegankou jsem teď zhruba 4 roky, stejnou dobu v aktivismu. A předtím jsem 16 až 17 roků byla už vegetariánka, takže taky vlastně už je to přes 20 let, co jsem neměla maso. No a začínala jsem právě, můj úplně první krok v aktivismu byl právě v KPZ-ku, že jsem šla na schůzku dobrovolníků a potom už to pokračilo, pak už to prostě jelo úplně jako rozjetý rychlík, ochutnávky vlastně s KPZ-kem, různý pochody, protesty, prostě všechno možné, co bylo, tak jsem chodila a chodím, protesty před cirkusy, všechno možné, pak vlastně teďka už máme i proti pokusům na zvířatech v Česku nějaké akce. No, byla jsem hodně aktivní v Animal Rebellion, to teďka nějak ustalo, ta činnost, ale jak by se to rozdělilo, tak bych zase ráda třeba aspoň okravě se účastnila. No a začala jsem vlastně před těmi skoro 4 lety s Animal Safe Movement, Vigili, to jsou pietní akty před jatkami. Stala jsem se jednou z organizátorek a vlastně zhruba před rokem jsem převzala roli koordinátorky pro Českou republiku právě v Animal Safe Movement. Tam je to nejenom o těch vigilech, pietních aktech, ale jsou to prostě různé akce. Taky kladou teďka už důraz na vliv živočišného průmyslu na klima a na životní prostředí a na takové ty pozitivní akce v ulicích, na ochutnávky, prostě nechávají volnou ruku aktivistům, co vymyslí za různé nápady, za akce. No, takže to je tak asi v kostce všechno. Děkuju. Ahoj, já jsem Kristýna a jsem členka kolektivu Pro zvířata. O tom jste možná někdy slyšeli, dělají třeba Vegan Fest nebo tak, možná zahlídli jste někdy. A jak jsem se dostala k aktivismu, nebo jak dlouho jsem veganka, zvířata nejím asi 7 let, v aktivismu jsem zhruba těch 6. A moje úplně první aktivistická akce byla v Praze pod 269. Hned taková jako trochu hardkorová, že vlastně ta fotka z té osnovy, tak to je z toho, kde jsme tam polonazí teda byli jako potřísnění krví a tak. To jsem si řekla, že když už začnu s aktivismem, tak prostě do toho půjdu jako naplno.
A KPZ jsem poprvé viděla téhož roku, když dělali vlastně bílé minus, cena mléka, takže to byl takový happening, tam jsem teda jenom rozdávala letáky a ležela jsem právě jako nad tou teatrálností těch happeningů a hrozně se mě to líbilo. A do toho KPZ jsem se dostala vlastně ani už nevím kdy a jak, ale přes Jakuba, protože ze začátku jsem třeba dělala jenom nějaký překlady článku a podobně a postupem času jsem začala chodit na ty naše schůzky a prostě víte zhruba asi, co KPZ dělá, třeba nějaký ty ochutnávky, vegan fest, sílu soucitu a podobně, takže takhle na tom jako spolupracuju. Zapomněla jsem na něco, nevím. Ahoj, tak já se jmenuji teda Wendy. Jsem z azylové farmy Jarikanda, což je jeden z azylů pro hospodářských zvířata u nás. A veganka, ježiš, no tak maso nejím asi nějakých taky přibližně 20 let. Veganka jsem asi přibližně 10, možná víc, možná míň. Jsem si to nikdy nepsala, takže nevím. A asi 8. rok teďka vedu teda azylovou farmu s tím, že se na dvou místech v republice, protože pod nás spadá ještě azyl Babiččina Hájenka v Roudnici nad Labem a projekt Holubí srdce, který se věnuje záchraně holubu, tak na dvou místech v republice se staráme zhruba o 300 různých zvířat, s tím, že teda přímo u mě na farmě jsou spíš ty velký zvířata, jako koně, krávy, ovce, kozy a tak, zindy. A v Babiččině Hájence a v Holubím srdci jsou spíš jakoby menší zvířata, ptáci a a tak, no. Tak to jsem já. Tak, děkuji vám za vaše představení. Vy jste tak lehce naťukli moji další otázku. A to je jako vaše cesta jako vlastně k aktivismu, ale jak se to tak jako stane, že se tak nějak jako dostanete k těm aktivistickým jakože kruhům, co vás tak jako přimělo se k tomu aktivismu jako dostat? Tak. Mám zase začít, dobře, tak jo. Tak ta moje cesta nejenom k aktivismu, ale i vlastně k veganství a vůbec celé té problematice, co se týká toho, jak se jako lidé chováme ke zvířatům, byla taková velice pozvolná a docela dlouhá, řekl bych. A vlastně já pocházím z malé vesnice, kde jsem jako malý kluk přicházel prostě běžně do styku s tím, jak to na těch vesnicích bývá, že vlastně nějakým způsobem využívat, zabíjet zvířata a takhle je vlastně úplně normální a je to v pořádku. Ale už tehdy si pamatuju, že vlastně mi to začalo vrtat hlavou a pamatuju si takovou situaci, kdy vlastně můj otec, jak se to samozřejmě i dneska na vesnicích celkem běžně dělá, chovali jsme králíky a on zabíjel ty králíky. A my jako děti jsme se na to dívali a mně už tehdy přišlo jakoby zvláštní, že já jako dítě jsem samozřejmě neviděl až tak velký rozdíl třeba mezi psem, kočkou a tím králíkem. Bral jsem to tak, že pes bydlí v boudě, kočka bydlí kde chce, že jo? A králíci bydlí v králíkárně, ale jinak vlastně jsem si s nima hrál, dával jsem jim jména, přistupoval jsem k ním úplně stejně a už tomu malému dítěti vlastně to v té hlavě jako šrotovalo, že vlastně je to zvláštní, že se k některým zvířatům chováme hezky a některý prostě zabijeme a přijde nám to úplně normální. No a pak vlastně tak jako postupnými kroky jsem až někdy ve 20, začal jsem s ním jako relativně pozdě, dá se říct, jsem se rozhodl až asi ve 20 letech, že přestanu jíst maso. A to bylo, to si pamatuju přesně ten den, to bylo jako velký rozhodnutí, že 6.4.1999 jsem mamince oznámil, že nebudu jíst maso. No a pak tak jako postupně, jak jsem si získával ty informace, jak to tak mívá jako spousta lidí, tak jsem začal jakoby i ty další věci jako nějakým způsobem omezovat, pokud jde o tu stravu. Začal jsem si to dávat do souvislostí a pak vlastně až postupně se omezovat jednotlivé produkty a vlastně pak nakonec už mi zůstávaly jenom domácí vajíčka občas. A pak jsem si řekl, tyjo, když už k tomu mám takový kousek, tak to je, prostě nedává smysl, abych jako nešel do toho naplno a nestal se veganem. Takže ke 30 jsem si nadělil veganství a pak vlastně tehdy jsem byl v Praze a vlastně o nějakém aktivismu a takhle, co se týká těch zvířat, jsem vlastně nevěděl vůbec nic. Velice málo, moc jsem se s tím nesetkával. Bydlel jsem na kraji Prahy, do centra jsem moc nechodil, takže jsem se, i když tam určitě něco probíhalo, tak jsem se s tím vlastně vůbec nepotkával. No a pak jsem se vlastně přestěhoval do Brna a tady jsem začal potkávat občas nějaký stánky, hlavně KPZ-ka. A zase postupně, jak mi to prostě tak nějak
jako docházelo ty souvislosti, tak jsem si říkal, to, co tady zaznívá poměrně často na Veganfestu od různých aktivistů, že jako být veganem nestačí, že pokud člověk chce opravdu a myslí to vážně, aby se ten náš přístup ke zvířatům změnil, tak je dobrý zkusit pro to aspoň něco udělat. No a tak jsem vlastně začal tak, jak může začít vlastně v podstatě každý, že jsem jednoho dne, když KPZ-ko zhánělo dobrovolníky, byla to tehdy na podzim 2013 nějaká akce, která se týkala kožešin, byla v listopadu, myslím, světový den bez kožešin. Tak jsem prostě přišel na stánek, dostal jsem transparent a stál jsem tam s transparentem. A i když to byla taková, jako z mýho dnešního pohledu, jako je to takový ten aktivismus jako čistě idealistický, že prostě člověk chce jenom jako být součástí toho a chce něco udělat, tak jsem tam vlastně stál s tím transparentem a pak, když jsem se vrátil domů, tak jsem z toho měl jako strašně dobrý pocit, že jsem udělal ten krok. A já mluvím strašně dlouho, že? A to byl vlastně ten můj začátek, takže už letos to bude 10 let a už předám slovo dále. No, tak jak jsi říkal ty, že jsi vlastně vyrůstal na vesnici a že se tam zabíjeli zvířata, tak i já pocházím z vesnice, která měla 100 obyvatel ve východním Německu. A můj tatínek měl farmu na nutrie, asi jsme jich měli takových 100, pak i dokonce víc. Ale on si to nějak uvědomil, že to zabíjení není asi úplně v pořádku, protože jsem se nikdy nesměla dívat. Ale já jsem se stejně několikrát dívala za škvírou dveří na dvůr. Bylo to strašný pro mě. A taky nechtěl, aby jsme chodili s bráchou k prasatům. Takže už tam bylo vidět, že prostě ti lidi si to podvědomě uvědomují, že asi to chování pro zabíjení nebo to zabíjení není v pořádku. Takže já jsem vlastně ani neměla zážitky s těmi prasaty, což třeba teďka zpětně mi líto, ale asi vlastně to bylo dobře, protože papíš si vytvořila tu vazbu a měla bych nějaký traumata jako dítě. No takže, ale nenapadlo mě tenkrát právě tím, že nám říkali vždycky sněz aspoň to maso, že jo, jak nám všem, tak mě to nenapadlo prostě říct, ne, já nebudu to maso jíst. No a potom, když jsem se stala vegetariánkou, tak jsem měla jako dobrý pocit, že sice jsem v širém okolí jedna jediná, a mám takový ty poznámky občas na mou osobu, ale prostě měla jsem dobrý pocit, že prostě nejím maso. A když se mě někdo zeptal, a ty jsi teda vegetariánka nebo jsi veganka, tak jsem vždycky říkala jako s nadsázkou ze strany, no já jsem ještě furt trochu normální, já prostě nejsem veganka. No a pak postupem času jsem si říkala, tyjo, viděla jsem první videa, četla jsem první články o mléčném průmyslu, pak jsem viděla nějaký ty videa z toho vaječného průmyslu, a pak jsem si říkala, no tak ne, tak jako to ještě horší, to prostě vůbec nestačí, vůbec nejsem borka, že jsem vegetariánka a jím o to víc sýru. No a pak vlastně přes zhruba 5 lety jsem si říkala, tak já bych chtěla zvládnout veganství, ale protože už jsem měla určitý věk, nebylo mi 20, tak přiznávám, že to bylo těžký, já jsem byla závislá úplně na sýrech a na míchaných vajíčkách. Takže pak postupně prostě nešlo to u mě ze dne na den, jak u některých lidí slýchávám. No takže pak jsem před nějak těmi 4 lety opravdu už tu změnu učinila a třeba ten poslední krok bylo, že jsem měla domácí vajíčka šťastný slepičky od nás vesnice, od jednoho páru. Pořád jsem si myslela, jak je to v pohodě, než jsem si uvědomila tady díky Martině, mojí kamarádce z aktivismu. Tam mi to prostě vysvětlila jednou a jak je to špatný, proč je to špatný i od těch šťastných slepiček z vesnice a od toho dne jsem prostě neměla vajíčko. No, takže to byl můj začátek, jak jsem vlastně byla v tom veganství a pak jsem si říkala, ne, to nestačí prostě, že si tady budu jíst rostlinné věci, když zvířata furt trpí, to prostě, to je strašně malinký jenom omezení. No a pak jsem vlastně hledala pořád na internetu, kde tady v Brně něco je, zjistila jsem, že existuje obraz, pak kolektiv pro zvířata KPZ-ko, no a tak to vlastně, tak to u mě začalo. Prostě jsem měla pocit, že musím něco pro ty zvířata dělat v terénu. No, to je všechno. Já jsem teda nevyrostla na vesnici, ale bohužel v Třebíči. A, takže jako žádný tady nějaký jako vesnice nebo to. Ale já nevím, jak zněla otázka, jako jak se stali vegany nebo jak se dostali k aktivismu, protože jste odpovídali jakoby na obojí.
No, třeba moje mamka prostě byla vegetariánka už přede mnou, protože viděla nějaký dokument o vodňanském kuřeti a mě to trvalo ještě trochu díl, jenomže vzhledem k tomu, že ona přestala jíst maso, tak to okolí jako za to hodně hejtilo a mě to dost jako štvalo, protože to byla její věc, takže jsem si začala hledat různý jako argumenty pro veganství a tak, když jsem furt to maso jedla. A hodně jsem už pozorovala nějaké stránky na sockách, třeba taky ty 269 a podobně. Dostala jsem se i prostě na nějaké ty akce, co tam měly ty vánoční psy. A to byla prostě hrozná sranda, jako to tam ty diskuze prostě sledovat. A jak tam jako ty lidi prostě trolili a tak. A mně se to jako hrozně líbilo, že jo. Prostě postupem času jsem samozřejmě taky teda začala být vegetarián. Potom jako ta radikálněji, jak by někdo řekl, vegan asi jako po hodně krátké době. A potom už, jak jsem zmiňovala, tak ta první akce byla prostě v té Praze po tou 269, protože jak už tady zaznělo, prostě ten člověk taky jako chce být trošku mezi těma lidma, který mají podobné smýšlení jako on. Prostě na těch akcích, na různých pochodech, protestech a podobně jsem jako cítila hroznou tu sounáležitost a dávalo mě to jako hrozně moc energie. A právě v Třebíči nikdo takový jako nebyl, tady ty lidi a tak, tak jsem se potom stěhala do Brna. A tady těch jako lidí divných je mnohem víc, takže je to fajn. Jo, tak já jsem se dostala vlastně k vegetariánství a pak veganství podobnou cestou, taky z vesnice, navíc jsem studovala veterinární školu, takže prostě z toho etického důvodu je to vlastně podobný králici všecko, jenže jsem viděla vlastně i ty větší zvířata prostě v těch velkochovech. No a potom jsem se starala teda ze stejného důvodu a stejným způsobem jako by veganka. A pak jsem vlastně za prvý teda přesně tak chtěla jakoby být se stejnýma lidma, který přemýšlejí prostě stejně a taky jsem měla prostě pocit, že pro ty zvířata prostě musím něco dělat, že to prostě jakoby nejde tohle, co se teďka děje a že to prostě musíme zastavit. Takže jsem začala chodit taky jakoby na různý jakoby akce, nevím, se psama jsem chodila na vánoční psy a na různý prostě demonstrace a tak, ale mě to prostě nedělalo úplně dobře, protože jsem z toho necítila to, co jsem prostě chtěla. Mě to naopak vybíhlo. Za prvý mě lidi vybíjejí a zvířata nabíjejí. Za druhý jsem prostě chtěla být víc, jakoby, prostě jsem ten výsledek chtěla vidět přímo teď hned a být víc s těma zvířatama, takže jsem pak vlastně jakoby časem založila ten azyl pro ty zvířata a starám se přímo o ty zvířata, ke kterým jsem prostě vždycky měla tak nějak blíž než k lidem. Takže tak, no. Tak já bych se posunula k dalšímu tématu. A to je, že každý máte nějaké své zkušenosti z aktivismu a máme takové ty pozitivnější akce, typu jako třeba Vegan Fest, ochutnávky a pak takové ty radikálnější typu demonstrace, happeningy. A mě by jako zajímal váš názor na to, po těch vašich zkušenostech, který z těchto dvou jako přístupů má reálně pak jako na ty lidi jako větší dopad. Samozřejmě tyhle ty věci jsou těžko jako měřitelné, ale dle vašeho názoru. A teďka, ať uděláme změnu, tak začneme z druhé strany. Tak ať zase Wendy všechno jako nevyberou, ať můžeš to hned. Jo, tak to je perfektní. No tak já nevím, ono záleží asi jakoby na koho to ten dopad má mít. No. Já jsem se postupně dostala právě k tomu, že nechci nikoho jako nějak, ale prostě za mě jsem se prostě tehdy v té době dostala k tomu, že pro zvířata má pomoc hlavně, má smysl hlavně ta pomoc přímá. A tak jsem ho prostě začala dělat. No. A ono asi záleží jako jak, na koho co. No. Na mě jakoby víc fungoval ten radikálnější princip, kdežto asi nějaký ochutnávky nebo prostě letáček by na mě nezabral. Ale potřebovala jsem prostě vidět a zažít a na nikoho to zase může fungovat v obráceně, takže to je fakt jako hodně těžko uchopitelný a prostě záleží na tom, na koho určitě má smysl, určitě to má smysl v oboje, no. Jo, ono je někde jako složitý rozlišit, co je pozitivní a co radikální pro některý lidi, že jo. Ale dobře, jako z těch pozitivních třeba, jako mně se líbí, co dělá právě KPZ, to je nějaký ty osvětový kampaně, ochutnávky,
Vegan Fest, síla soucitu, jo, tady tyhle ty samé dobré věci. Potom obecně prostě vzdělávací dokumenty a co by bylo super, co, kdyby ta v Čechách vůbec fungovalo, by byly nějaké třeba vzdělávací programy do škol v rámci třeba nějaké ekologie, ale to, o tom se asi můžeme jenom nechat zdát. Právě taky nejvíc pozitivně přijdou ty azylové farmy a prostě ta přímá záchrana těch zvířat, to prostě pro mě jsou jako ty praví hrdinové. A z těch radikálnějších, prostě jako jsem zmínila ty psy, já je mám hrozně ráda. Jo, a tady tyhle ty happeningy, prostě ty otroci, tady tyhle věci a otevřený záchrany zvířat. Prostě, že ty lidi jako to dělají na vlastní triko, je to důležité. A co ještě ta, z těch radikálnějších, co pro mě přijde jako hrozně důležité, je, když lidi prostě jdou na ty velkochovy to natáčet, co se tam děje a potom to prostě šířejí do světa. No já si taky myslím, že každá ta forma prostě má jako tu cílovou skupinu a že na každého funguje něco jiného. Třeba během těch různých akcí nebo i během rozhovoru už s aktivisty, když třeba dojde řeč na to, co na koho zapůsobilo, vlastně díky čemu se stal veganem nebo vegankou, tak jsem zažila už tolikrát, že někdo řekl, že ze dne na den to bylo právě díky třeba záběrům nebo filmu Dominion, že fakt jako když viděli prostě ty brutální záběry a vím, že třeba ohledně akcí, tak někdo prostě miluje takový to poutání někam, jo, blokování něčeho a vím, že vlastně to má zároveň úplně nejvíc vždycky těch nenávistných komentářů. A jako těžko se fakt posuzuje, co prostě má větší váhu nebo účinek. Já si myslím, že prostě úplně všechno je důležité a všechno má smysl. Jako obdivuju fakt hluboce lidi, co dělají záchrany zvířat, protože tam, jak už říkala ty, tak to má takovou tu váhu v tom, že tam přímo zachráníš konkrétně prostě zvíře. A to ostatní je takový to jako abstraktní všechno, co děláme, ale myslím si, že to má taky obrovský smysl zase v tom, že ty různý hnutí a organizace, když dělají akce nebo šíří osvětu prostě po sítích, tak to má zase dopad do budoucnosti pro reálné snížení utrpení zvířat, protože tím, že se dělá osvěta, tak se zasívá to semínko lidem do hlavy a díky tomu se lidé stávají potom těmi vegetariány, pak vegany nebo rovnou vegany a díky tomu pak vlastně je snížený to utrpení třeba tisíců, 10 000 zvířat. Takže podle mě má smysl úplně všechno. Já třeba bych asi neměla na to třeba vyloženě někam se přilepit, jo. To prostě zas není třeba to, co já bych dělala, ale obdivuju to, podporuju ty lidi třeba i tím, že jsem u nich, že je natáčím nebo tak, že jim dělám tam tu podporu. Třeba když to bylo v Animal Rebellion něco takového, nebo Extinction, já už teď ani nevím, kdo z nich to byl. No, ale jinak já zas, mně se třeba osobně líbí strašně moc pozitivní akce, ty mě nabíjí. Třeba když jsme před jatkama, je to strašně důležitý, ale je to jako i náročný, jako psychicky, že jo, protože člověk je tam s těmi zvířaty, čelí různým těm komentářům negativním, ale například ochutnávky a podobné pozitivní akce jsou prostě super účinný u lidí tím, že tam vlastně vidí, nevidí to utrpení a spousta lidí to utrpení vidět nechce. Takže smysl má úplně všechno a už konečně končím. Děkuju. Já jsem strašně rád, že tady zaznělo vlastně v podstatě svým způsobem od všech to samé, že jako všichni si uvědomujeme, i když každý z nás třeba jakoby má ty svoje sympatie jakoby namířené k některému jinému typu akcí a jak už jsem říkal, já jsem si to vyzkoušel fakt hodně a vlastně nejsou mi cizí ani takové ty radikálnější akce. Jestli si někdo pamatuje třeba 269, která před těma asi 8-10 lety byla hodně známá, tak akce typu třeba, že se vypalovali cejichy 269 tady na Svobodňáku byly. A uvědomil si, že i tyhle ty akce samozřejmě mají smysl. A je právě důležité si uvědomit, jako když člověk dělá jakoukoliv formu aktivismu, tak si myslím, že by měl být si vědom toho, jakoby na koho cílí. Jo, že jiný typ akcí bychom měli dělat, pokud cílíme třeba na lidi, kteří už jsou jako nějakým způsobem nahlodaní a už třeba o tom veganství uvažují. To mi přijde, že na tohle je právě skvělý třeba Vegan Fest, jo? Že tady člověk může přijít, získat nové informace a takhle, ale zároveň je dobré, stejně tak jako ty akce jako radikálnější, tak zase některým lidem je to velice blízké a může to dospět i k tomu, že třeba fakt ze dne na den se jim rozsvítí a řeknou si prostě tohle je cesta, kterou chci jít, ne třeba stát se aktivistou, ale stát se třeba veganem, nebo minimálně aspoň začít se zajímat o tohleto téma vztahu lidí ke zvířatům.
Ale zároveň si myslím, že je velice důležité uvědomit si, že ta cesta, po které jsme se vydali jako celé to hnutí, jestli to tak můžu nazývat, kterým jde vlastně o celkovou změnu přístupu lidí ke zvířatům, tak ta cesta bude ještě velice dlouhá a nebude vůbec jednoduchá a my jsme na úplném začátku. My vlastně se učíme teprve dělat ty první kroky. Takže ono záleží na tom, když budeme poměřovat tu efektivitu, tak záleží právě na co se budeme dívat. Pokud bychom to vzali velice přísně a řekli bychom, efektivita se dá měřit jenom počtem zvířat, kterým jsme reálně pomohli, tak bychom zjistili, že spousta těch forem aktivismu, který dneska děláme, má jakoby dokázat prokazatelnou efektivitu jako velice blízkou nule. Jo? Z tohohle pohledu by se dalo říct, že nejefektivnější forma aktivismu jsou ty přímé záchrany, protože tam vidíte ty jednotlivé zvířata. Jo? Ale zároveň na druhé straně té škály je ten aktivismus, a k tomu se ještě dneska dostaneme, který bude o ty systémové změny, jo? Které jsou jakoby dlouhodobější. A když si uvědomíme, že vlastně jsme opravdu na začátku té cesty a navíc ještě taháme jako za mnohem kratší konec provazu, jo? Že vlastně nechci to stavět tak, že jsme my a proti nám je někdo, ale my jsme jakoby na jedné té názorové straně a na té druhé straně je vlastně v podstatě naprostá většina dnešní společnosti, jo? Dnešní civilizace. Ať už jsou to jakoby lidé ve smyslu spotřebitelé, kteří prostě ty věci, kterými řešíme, vůbec nepovažují za téma, ať už je to ten samotný systém nebo nějací představitelé toho systému, politici a tak dále, jakýkoliv autority, který mají možnost o něčem rozhodovat, tak my jsme vlastně ve fázi, kdy teprve musíme z těch našich témat udělat téma, který by zajímalo i ty lidi. Jo? Takže ta efektivita záleží na tom, jak se na to člověk podívá. A já myslím, že s vědomím toho, že jsme opravdu na začátku té cesty, tak je o to důležitější, aby ty aktivity byly co nejširší, aby jsme měli jakoby možnost nějakým způsobem zaujmout co největší množství lidí a to v různých fázích, tak jak většina z nás to tak měla, že vlastně docházela k tomu až postupně, tak aby jak ti lidé, pro které je třeba veganství ještě zprostý slovo, tak aby i v jejich případě jsme je dokázali nějakým způsobem zaujmout, aby vůbec jako začali o tom přemýšlet a stejně tak lidi, kteří už k tomu mají jako hodně blízko nakročeno a chtějí se jenom ujistit nebo dozvědět se bližší informace, nebo už se třeba rozhodli a jenom potřebují doplnit informace, tak myslím si, že je to prostě důležitý zahrnout vlastně, nebo pokud sice nějakým způsobem oslovit všechny tady tyhle ty skupiny. Jo, tam určitě, jak Lukáš řekl, jsme opravdu jako na začátku té cesty. Tam jako někdo, kdo s tím začínal před x jako lety nějakým aktivismem, tak samozřejmě, že jeden samotný jedinec jako nic nezmění na to, aby se jako reálně zabíjelo méně zvířat. Ale čím nás bude víc a víc, tak máme jako větší šanci něčeho jako dosáhnout. A až v posledních letech nás konečně jako začíná být nějaké větší množství a začínáme být jako lehce slyšet, tak doufáme, že časem se tam třeba dostaneme. A já bych přistoupila k dalšímu tématu, který si myslím, že občas bývá mezi vegany jako poměrně kontroverzním tématem. A tím bych jako chtěla se vlastně zeptat, jaký je váš osobní postoj jako k welfare. Pokud by někdo neví, o co jde, tak vlastně welfare řeší životní pohodu zvířat, zahrnuje podmínky zajišťující spokojenou existenci zvířete, především zdraví a životní pohodu. Mezi vegany bývá často jako rozdílný postoj k tomu, že někdo se snaží vlastně o nějaké systémové změny, ale aby došlo třeba jenom k částečnému zlepšení podmínek zvířat, což byl třeba v minulosti zákaz klecových chovů, že třeba o něco alespoň zlepšíme život těm zvířatům. A někdo si myslí, že tohle to není ta správná cesta, že správně by se měla prosazovat opravdu ta jako úplné osvobození zvířat. A mě by zajímalo, jako jaký je váš postoj k tomu, zda se snažit jako o nějaký welfare, o nějaké jako částečné, alespoň jako zlepšování podmínek zvířatům. Může z vás začít, kdo chce? Klidně můžeš, Luky. Tak já začnu, protože myslím si, že vzhledem k tomu, že jsem součástí obrazu, i když tady mluvím jakoby sám za sebe, nejsem nějak, nevnímám se tady jako nějaký oficiální představitel obrazu, tak ten obraz, nebo jako obecně ten směr, kterým se vydávají organizace typu obraz, je opravdu v neúplně malé části toho veganského hnutí nebo mezi aktivisty vnímaný. V podstatě ten welfare je trošku něco jako sprosté slovo. Jo? Že někteří lidi to vnímají tak, že se tím jakoby až příliš ta organizace odchyluje od té samotné myšlenky, která by nám měla být jakoby všem společná.
A já vlastně to, co jsem řekl v té předchozí odpovědi, tak to už byla taková trošku předpříprava tady na tohle, protože jsem jako věděl, že tohle téma tady budeme probírat. A já si opravdu myslím, že je potřeba si uvědomit, kde my vlastně na té cestě jsme a v jaký jsme pozici. Že my, aby jsme vůbec jednou mohli na systémové úrovni, pokud nám jde teda o to udělat ty změny ve velkém měřítku a ideálně trvalý a ideálně tak, aby jsme se už nemuseli bavit o tom, jestli je to měřitelné, ale bylo to prostě na první pohled viditelné, že k těm změnám došlo, tak my se na té cestě vlastně musíme naučit udělat ty první kroky a musíme nějakým způsobem dosáhnout toho, aby to, co my řešíme, bylo nějakým způsobem vůbec tématem, aby to bylo stravitelné pro, když ne všechny, tak alespoň významnou část lidí, což v současné chvíli, přiznejme si to, prostě tak to není. Jo? Většina lidí, věci jako jsou práva zvířat nebo veganství, tak jako ano, ví, že to existuje, ale rozhodně se nedá říct, že by to bylo nějaký většinový téma. Jo? Když se řekne ochrana zvířat nebo něco v tomhle smyslu, tak většina lidí si pod tím představí, že zvířata v živé, v divoké přírodě a podobně. Když se řekne nějaký práva zvířat nebo takhle, tak to už jako někteří lidi si trochu ťukají jako na čelo. Takže já to vnímám, ten můj vztah k tomu welfareu je takový, že zkusím to vzít ještě trošku oklikou, omlouvám se, jestli budu trochu delší. Pokud jde o ten přístup aktivistický, tak většina lidí, když se rozhodne jít do toho aktivismu, tak do toho jde jakoby z té idealistické, jsou tam ty ideály prostě, jo? Že je to takový ten idealistický přístup, kdy člověk prostě vidí, že je něco špatně, nebo něco se mu nelíbí, má nějakou vizi, jak by to mohlo být lépe a snaží se vlastně nejlepší formou, která ho v tu chvíli napadne, k tomu dospět. Nebo dělat věci, které si myslíš, k tomu jako povedou. Ale pak poměrně často se pak stává, že ten člověk zjistí, že ty změny prostě nebudou tak rychle, jak si třeba ze začátku představoval. Jo? To je vlastně takový ten klasický případ toho, když člověk se stane veganem nebo vegetariánem případně a najednou, jakmile zjistí, jak ty věci jsou, tak se snaží vlastně to nějakým způsobem podat těm ostatním a doufá, že oni to taky pochopí. Ale velice často se to nestává a zjišťuje, že to je poměrně složité. Takže dojde k tomu, že do určité míry je potřeba se na to dívat i pragmaticky, pokud chce, aby to bylo efektivní. A to začíná už od toho, jakou formou se bude bavit třeba se svýma blízkýma. Doporučuji všem, kteří by chtěli na něco takového, nebo zajímali se o to vlastně, jak komunikovat o veganství, tak Tereza Vandercová i tady na Vegan Festu má prostě skvělý workshop, který se tím zabývá a tam je to vlastně všechno shrnutý. Že strašně je důležité vnímat, v jaké pozici je ta druhá strana a pokud chceme, aby ta komunikace byla efektivní, tak ji vlastně přizpůsobit té druhé straně, tak aby ona byla ochotná vůbec se s náma bavit, aby to byla ochotná nějak pochopit, aby to vůbec zapadlo do toho způsobu, jakým ten člověk vidí svět. A já si myslím, že vlastně velice podobné je to i v tom přístupu k těm širším masám lidí, pokud nám jde o ty změny v tom větším měřítku. Takže já vnímám welfare vlastně jako takový velmi pragmatický způsob, jak oslovit co nejvíce lidí, jak vlastně začít v podstatě dělat z toho tématu nějakého lepšího přístupu ke zvířatům téma natolik významné, aby ty lidi mu vůbec věnovali pozornost. Pak samozřejmě pro ty, kteří už jsou dále, tak jsou tady prostě jiné organizace, které k tomu přistupují trošku jinak a proto si taky myslím, že je dobrý, že tady těch organizací a těch přístupů tolik. A samozřejmě, že z toho idealistického pohledu pořád se tam někde ozývá takový to prostě, že to jsou příliš jako malé změny a že vlastně, když se snažíme o změnu podmínek zvířatů ve velkochovech, tak je to vlastně jenom jiná forma vězení a zároveň si ale uvědomuju, že my prostě v současné chvíli nemáme tu sílu na to, aby jsme dosáhli těch opravdu velkých změn. Jo? Když dneska bychom přišli ať už za společností nebo za jakýmkoliv zemědělcem, za představitelem jakékoliv autority a řekli mu, my chceme teď hned skončit se všemi velkochovy, tak buď se s námi nebude bavit vůbec, nebo se nám prostě vysměje a označí nás za radikála a tím to skončí. Jo? Takže vím, že to bylo hodně dlouhý, takže to jenom uzavřu. Pro mě ten welfare je něco, co je vlastně jakoby nezbytný krok k oslovení široké masy veřejnosti k tomu, aby jsme vůbec z toho tématu udělali téma, které je nějakým způsobem relevantní a vnímám to jako ten začátek té cesty. Takže určitě si nemyslím, že to je jakoby jediný a nejlepší způsob, jak to dělat,
ale v současné situaci a pokud nám jde o ty větší změny, tak si myslím, že to bez toho prostě nejde. Děkuju. No já navážu na to, co jsi říkal hnedka na začátku, protože to hodně s tím souvisí, což je obraz. Když jsem začínala s aktivismem, tak právě o tom obraze hodně těch aktivistů mluvilo, což v tom se pohybovali delší dobu a že to je právě welfaristické a tak dál, ale pak jsem mluvila s někým, kdo přímo pro obraz pracoval a vysvětlil mi to. A tenkrát to byl člověk, kdo říkal, hele dívej, já jsem taky veganka a taky bych chtěla, aby to bylo ze dne na den všechno a aby se neprosazovaly ty krůčky, ale buďme realisti, prostě ze dne na den nebudeme mít svět bez klecových chovů. A když to uděláme postupně, nejdřív odbouráme klece, pak budeme pracovat dál, tak aspoň třeba za hodně let dosáhneme toho, že bude obrovská změna pro ty zvířata. A prostě úplně jsem to chápala. Chápala jsem, že prostě to je zase jiná strategie, která má taky svůj smysl, protože osloví zase jiný lidi. A o co nám jde konec konců? Jde nám o to, aby prostě v budoucnosti trpělo a bylo zabíjeno méně zvířat. Takhle to prostě cítím já, že by to mělo být a proto si myslím právě, že má smysl všechno. A neodsuzuju to, akorát si teda já osobně mluvím fakt za sebe, nezahnutí, že obraz trošku si tady tím v očích hodně veganů a aktivistů uškodil právě nedávno třeba tou kampaní jako rychlokuřata a tím, že najali nějaké dobrovolníky, kteří pak odpovídali a odpovídali ne tak úplně tak na komentáře, jak by asi měli. A myslím si, že i asi těm hlavním lidem z obrazu pak se to úplně asi nelíbilo, ale prostě už hodně si prostě uškodili. No. Mě to třeba mrzí i pro obraz, protože vím, že ta základní myšlenka je určitě dobrá. No, takže tolik. A třeba ohledně toho, že teďka třeba dobře prosadilo se to, že se budou rušit klecové chovy. Kdyby oni tenkrát řekli, žádáme, aby se projednávalo v parlamentu, že prostě se zruší úplně chov slepic, jo, úplně, no tak samozřejmě v životě, všichni by se vysmáli, nikdo by se tím nezabýval, takhle máme první krok, ano, chov na podestýlce v hale je úplně stejně strašný, má dokonce prý někdy podle těch odborníků ještě horší nějaký dopady, ale zase věřím tomu, že to bude další krůček, jo. No a ohledně welfare, jako takhle, když třeba mluvíme s lidma na akcích, tak některé ty hnutí nebo skupiny jsou radikální, když někdo řekne nějaký kolem jdoucí, no jako já jsem omezil jezení masa, takže se řekne, no ale to je pořád špatně, omezení, jako ne, pořád nepomáhá, malý utrpení, pořád utrpení. Jo, je to pravda, já to taky tak třeba cítím, ale, jak jsi říkal ty, jde o to otevřít toho člověka. Je tam trošku zapotřebí psychologie a taky doporučuji vřele, workshopy od Terezy Vandrovcové, je to vlastně určitě i na YouTube, myslím, že. Fakt, kdo můžete, podívejte se na to. Je na tom fakt hodně, protože jsem si to ověřila za ty vlastně 4 roky u lidí, když dávají zpětnou vazbu, že třeba, když s něma někdo mluví takhle, tak neodchází s tím, že no a teďka si dám schválně ten řízek, protože tady ti radikální lidi mě úplně naštvali, jo. Prostě když si uzavřete tu cestu, tak ten člověk jde domů a nebude nad tím přemýšlet. Ale když třeba řeknu, jako jo, jste perfektní, pane, že jste to omezil. Fakt, jako vás chválím. Kor ve vašem věku, jako jo, že málo těch třeba nad 40 něco chce změnit, ale zkuste se nad tím zamyslet. Pořád ještě bude trpět nějaký zvířata a třeba i ten mléčný průmysl, vždycky říkám, je ještě horší než ten masný, vaječný taky, takže zkuste popřemýšlet, podívejte se na videa, přečtěte si články a pracujte na dalším kroku. Udělejte to pro ty zvířata, opravdu. Slibte mi to, jo? Prostě takový trošku jako tou hravou formou a takže vybízím k tomu, že to opravdu nestačí, ale nedělám to tím radikálním způsobem, fakt mluvím jako za sebe, jo? Takže welfare, samozřejmě neuznávám, že ano, ať jsou chovy, kde mají tu čistou slámu a tak, protože to pořád ještě chov a zase jde to zvíře na jatka. Ale jako jinak ten styl prosazování si myslím, tak jak jsi to říkal, že je lepší po těch krůčcích a chválit, ale vybízet k té změně, ale jako láskyplně. Já v první řadě chci říct, že budu mluvit za sebe a ne za KPZ-ko. A jsou na tom, myslím, nějaké výzkumy nebo statistiky v tom, že ten welfare prostě efektivní není.
Už jako vzhledem k tomu, že potom ty lidi si ty názory víc jako ukotví právě v tom, že budou kupovat ty takzvané šťastné vejce podestýlkový a už tam není moc jako prostoru pro to, aby změnili třeba nějakou tu svoji stravu. Jo, takže prostě budou se jakoby chlácholit tím, že jo, já budu kupovat tady tyhle ty vejce nebo prostě maso z nějakého biochovu a je to v pořádku. A takovýma lidma jako už málo kdy hnete. Jo, to možná jste i zažili třeba v nějakých diskuzích, prostě ne, já beru maso tady z biochovu, já nemusím být vegan, je to pohodě. A prostě potom na tom samozřejmě doplácí jako jen ty zvířata. A už je vlastně, jak tady bylo zmíněno, třeba ty halový chovy fakt nejsou ideální a jestli někdo sledujete, třeba máte slovo sílkovou, tak tam teďka obraz právě nedávno byl a celkem jako na tom pohořeli, protože se řešili zase jako samozřejmě cenný vajec, nikdo tam neřekl, že třeba ty vajce jako kupovat nemusí, nejsou drahý, ale že ne, že musíme prostě dodržovat ten welfare, jako aby to bylo lepší. A potom tam zase padlo, že no, tam je víc těch chorob potom, že je tam prostě ta ptačí chřipka, protože jsou ta na těch podestýlkách, nejsou v těch klecích. Takže to má prostě takovýhle negativa. A samozřejmě já tady neříkám, jako abychom říkali prostě lidem, který třeba snižují spotřebu masa nebo nějakých živočišných produktů, jakože jsou špatní, to jako rozhodně ne. Ale myslím si, že by ty lidi měli mít jako všechny informace a ne jako je chlácholit tím, že prostě, že když se zlepší jako welfare těch zvířat, tak je to prostě dobrý. A jako kdybychom si představili, že by nešlo zvířat, ale o lidi, tak by nás asi ani nenapadlo prostě si říkat, že no tak jim tam dáme třeba nějaký topení, ať tam teda nemrznou, jako než prostě půjdou se splinovat prostě a podobně, že jo. Jo, no tak to se týče welfare, tak já jsem prostě proti ubližování a využívání zvířat jako obecně jako úplně, takže no, ale zase na druhou stranu se nedělám iluze, že k tomu prostě vůbec někdy celoplošně dojde. Takže v tomhle zase je to takový jakoby půl na půl, že si říkám, že možná v tomhle welfare je dobrý. A vlastně, když se nad tím tak jakoby zamyslím, tak tím, co dělám, že mám vlastně doma, nebo mám, že tam se mnou prostě žije, mám, že tam se mnou žije spousta zvířat prostě, tak v podstatě dělám taky takový welfare, protože já bych chtěla, aby zvířata byly co nejvíc volný a svobodný, ale prostě v téhle společnosti a v tomhle, jak žijem, to nejde a taky se snažím o to, aby se měli co nejlíp, ale držím je v zajetí, takže v podstatě takový welfare děláme taky, ale no, byla bych ráda, kdyby se právě lidi nechlácholili tím, že si koupili šťastný vajíčka, který vlastně vůbec šťastný nejsou, no. Ale zas přesně tak nebudu lidem, který mě řeknou, že něco omezili, nadávat, Ježišmarja, vy jste blbej, že jste to prostě úplně nepřestal. Naopak jako taky pochválím ho, že je super, ale prostě nestačí to, no. Takže je to takový, neumím se k tomu úplně postavit tak a nebo tak. Já ještě se vrátím k tomu, že jako jste říkali, že děláme nějaký první krůčky a podobně. Já si úplně nemyslím, že to je pravda, protože hnutí za práva zvířat a planety a podobně už tady existuje od 60. let. Takže jako to není úplně jako žádná novinka, my máme jakoby celkem na čem stavět. Takže jenom takový, nebo nevím, jestli jsem vás jako správně pochopila. Já jsem to myslel hlavně v souvislosti s tím, jaké jsou ty reálné měřitelné změny, jo? Že spotřeba masa nějak jako zásadně neklesá, spíše naopak. A sice se zvyšuje jako množství nějakých veganských produktů, takže spousta lidí může mít pocit, že ta změna je jako zásadní, ale těch zvířat samotných se to vlastně tolik úplně jako nedotklo. Jo? Vlastně se dá říct, že od těch 60. let se to vlastně spíš jako výrazně zhoršilo. Jo? Když se podíváme na ty podmínky v těch velkochovech, tak můžu použít zrovna třeba ten příklad těch rychlokuřat. Jako jo? Tam je to docela patrný, že vlastně ty zvířata jsou prostě jako mnohem větší mutanti, než byly v té době.
A to určitě není jeden jediný příklad. Takže tím jsem určitě nechtěl říct, že to hnutí jako za práva zvířat nemá nic za sebou, ale možná jakoby, myslím si, že až doteď nebo donedávna tam jakoby poměrně převládal ten idealismus nad tím pragmatismem. Jo? A já neříkám, že je to špatně. Já si myslím, že prostě toho idealistu v sobě vlastně musí do jistý míry mít každý aktivista, nejenom pokud mu jde o zvířata. Protože jinak to ten člověk moc dlouho, pokud se tomu chce věnovat dlouhodobě, jo? Musíme tam mít nějaký ten cíl, ke kterému směřujeme, ale zároveň bychom si měli uvědomovat, že ten cíl opravdu není úplně blízko. A pokud chceme mít vůbec kdy šanci toho cíle dosáhnout, tak nesmíme prostě skončit jenom u toho idealismu. Jo? Jakkoliv vlastně já vlastně rozumím tomu, co prostě tady vlastně od všech zaznělo a vlastně i v sobě to něco takového cítím, tak postupem času vlastně ve mně převážela ta pragmatická část, která si prostě uvědomila, že nevystačíme se jenom s tím, že víme, co chceme a řekneme těm lidem, že to je správný, ale musíme hodně přemýšlet nad tím, jako, jak to udělat, jaké formy k tomu využít. I když to třeba není úplně jako v souladu s tím naším veganským srdíčkem, který by chtělo prostě ideálně všechno teď a hned, ale to prostě bohužel tak nebude. No. No, musíme si přát, aby bylo, ale pragmatický přístup je asi vhodný. Tak já bych přistoupila k dalšímu tématu. Když se vlastně kolikrát se na sociálních sítích můžeme vidět takové ty všelijaké narážky, jakože dotovaní, sponzorovaní aktivisté. A realita taková jako v České republice je spíš jako taková, že až na nějaké úplné drobné výjimky, tak aktivismu se všichni věnujeme ve volném čase bez jakékoliv nároku jako na odměnu, děláme to vedle svých běžných zaměstnání nebo případně u studia. A je to pak jako mnohdy poměrně jako náročné to všechno jako tak nějak jak po fyzické stránce, tak po nějaké jako psychické jako ustát. A já bych řekla, že dřív nebo později, že všichni máme určitě nějakou aspoň částečnou jako zkušenost s tím, jaký je problém jako s případným nějakým jako problémem jako vyhoření. Takže bych se vás chtěla zeptat jako na nějaké vaše zkušenosti s nějakým případným vyhořením. Mám zase začít. A já tentokrát se pokusím být trošku kratší. No, vyhoření to je takový evergreen, jako B12 asi. A opravdu i v praxi musím říct, že jsem s tím prostě člověk setká, nejenom jako, že to vidí, ale i u sebe, že to má třeba blízko. A myslím si, že je to celkem logické. Já si myslím, že to souvisí vlastně hodně s tím, jak jsem říkal, že člověk, když se rozhodne být nějak jako aktivní v jakémkoliv tématu, tak velice často to, co ho k tomu motivuje, je nějaký idealismus. Prostě má nějakou představu o tom, jak by měly věci být a je to vlastně v kontrastu s tím, jak jsou a on to chce prostě posunout tím správným směrem. No a proto já tady vlastně pořád dokola opakuju to, že bychom si by měli být vědomi toho, vlastně v jaké fázi teďka jsme a co je před náma, že určitě bych byl nerad, aby to někdo vnímal jako negativně, jo? Že vlastně prostě většina cesty je před námi, jsme na začátku, tak prostě na to prvnou prdíme a nebudeme dělat nic. Jako jo? Já si myslím, že to právě může pomoct tomu, aby si člověk jakoby nekladl nějaký nereálný cíle. K tomu se asi ještě dostaneme, že vlastně se vůbec nedivím tomu, že prostě spousta lidí u toho aktivismu nevydrží příliš dlouho, protože když teda kromě toho, co už tady Verča zmínila, že je to pro spoustu lidí prostě, nebo pro naprosto většinu aktivistů je to vlastně volnočasová aktivita, takže to zabírá nějaký čas, energii. Nejsou to jednoduchý témata, ať už člověk prostě je třeba někde jakoby přímo v kontaktu s tou veřejností nebo ne, tak prostě zvlášť pro vegany samozřejmě je to prostě těžký, jakoby, jo? Pořád se prostě zabývat tím, co vás vlastně trápí, takže není to jednoduchý. A sám jsem už jako za tu dobu, co se tomu věnuju, nebyl k tomu jakoby několikrát příliš daleko, ale jako hodně mi v tom pomohli lidi, kteří jsou v tom aktivismu třeba déle a kteří, jako, jak bych to řekl, prostě nějak vnitřně mě prostě dokázali tím, nevím, že bychom se bavili přímo o tom vyhoření, ale prostě když v rámci těch debat s nima jsem jako dokázal nějak najít znovu tu vnitřní sílu, zároveň vlastně tím, jak to člověk dělá ve volném čase, tak většinou není až takový problém třeba na nějakou dobu trošku zvolnit nebo se začít věnovat něčemu jinému. A takže přemýšlím, jak bych to nějak uzavřel.
No prostě vyhoření problém je, ale myslím si, že dneska, když už ta komunita je taková širší, jsou tady lidi, kteří se tomu věnují díl, tak vlastně určitě to není tak, že každý, kdo bude mít nějaký problém s tím vyhoření, tak automaticky skončí a už se k tomu nikdy nevrátí, ale myslím si, že i s pomocí těch ostatních lidí je možné to překonat. No, vyhoření. Během těch 4 let jsem potkala tolik lidí, kteří prostě postupně skončili a až třeba po nějaké době řekli, že to bylo kvůli vyhoření, a nebo jsem třeba potkala lidi, kteří mě říkali, tyjo, já jsem před, já nevím, 8 lety byl tak aktivní a znal jsem tolik lidí a nikdo z nich už teďka není v aktivismu vůbec, protože všichni vyhořeli. Jo, takže to vyhoření je prostě obrovský problém. Někdo se vrátí, někdo už nikdy. Mě to třeba mrzí, ale jako chápu je, protože jsme důležití i my sami pro sebe, k čemu to je, že pak někdo skončí úplně psychicky zdeptaný na celý život. A já taky už jsem párkrát jako cítila, že se to blíží a já jsem prostě taková, že si neumím nějak dát ty hranice, že udělám jenom tolik a pak budu myslet na sebe a prostě budu si věnovat sama sobě. To se pořád učím, budu to muset dělat asi trochu víc, protože někdy fakt je to, jak jsi říkal ty, že asi si tím všichni procházíme a snažím se už to nějak jako vycítit a třeba zvolnit. No. A jinak snažím se i třeba hlavně mladým spoluaktivistům říkat co nejčastěji, aby na sebe dbali a aby prostě nezapomínali i se věnovat sami sobě, prostě dělat ty věci, co dělají normální, jako konvenční lidi ve volném čase. A s tím, jak vlastně Verčo si říkala, že to děláme všichni ve volném čase a zdarma, a že někdo nám třeba říká takový ty narážky, tak my taky slýcháváme, zvlášť když stojíme před jatkami, tak slýcháváme, a kdo vás platí? Jo? A my vždycky se usmějeme a nebo třeba řeknou, platí vás Babiš? Vlastně to úplně, to si úplně jako odporuje. Ale prostě teďka jsem to možná i spletla, jo. Ale prostě ptají se nás, kdo vás platí, anebo nám nadávají, že asi nemáme co dělat, že jsme asi všichni nezaměstnaní. A hloupí studenti, to je vždycky fakt jako strašně úsměvný, že oni nevidí v tom to, že my stojíme třeba při -5 stupních, anebo při +30 někde, a že tam asi nestojíme jenom tak, že máme jako nějak volnou chvíli, kterou neumíme trávit jinak. Takže vždycky říkáme, prosím vás, jako dneska jsem si vzal volno v práci, někdo řekne, mám dovolenou. Jo, prostě snažíme se jim jako otvírat oči, ale to většinou nemá vůbec smysl. Jo. Takže tyhle narážky fakt v Česku frčí, že nás někdo platí. Oni si nedokážou představit lidi, že někdo opravdu vstane třeba i ve 3 ráno a byl někam 3 hodiny, prostě stát 3 hodiny v mrazu nebo v horku. No. Je lepší vyhořet, než vyhasnout. Aha. No a já vlastně jako nevím, jestli jsem vyhořela, nebo jestli jsem jenom nihilista, ale furt jdu jako na nějakou setrvačnost, dejme tomu. Protože furt jako v tom mám třeba i nějaké jako egoistické důvody, že to dělá prostě dobře mě, že něco jako dělám, i když mám samozřejmě furt výčitky svědomí, že dělám třeba jako já i málo, a že pořád tam potřebuji mít třeba nějaký self-care a podobně. A asi tohle mě jako dost drží. No. Že to je jako dost jako sobecký a ta komunita, samozřejmě nějaká ta sociální bublina jako tomu taky hodně pomáhá, že třeba v tom aktivismu jako pořád tak nějak jsem. A co se týče těch hejtů, tak jako ze začátku jsem to třeba nesla jako hodně špatně třeba na těch sociálních sítích a tak. A dneska mě to úplně jedno. Jako teďka naposledy třeba na těch psech, tak tam na mě týpek řval, že jsem, nevím, jak můžu být moc ta zprostá, a to slovo na P. No. A já jsem mu jako řekla, jako veselé Vánoce a šťastný nový rok a prostě už je to je jako fakt úplně jedno. A no, ne, taky nevím, jak to zakončit. Ale prostě asi jo, no ten self-care je prostě důležitý, asi to jako nepřehánět, furt mít nějaký ten čas pro sebe a prostě si tam najít asi nějaký věci, jako, co vás baví. Prakticky jako už nějaký věci nedělám třeba vůbec, jako takový to hádání právě na těch sociálních sítích, protože jako za začátku jsem to dělala hrozně často, že těm lidem jsem dávala ty informace, ty data, ty studie a všechno prostě, jo, tak jak to má být.
Ale prostě těm lidem to bylo fuk a stejně jsem z toho jako vyšla nejhůř já. Takže to už jako skoro vlastně ani nedělám. A no, nevím, jak to zakončit. A tak. Stačí předat slovo. Jo, tak problém vyhoření, no. Tak vlastně by se s druhou Wendy, která vlastně vede Babetčinu, Hájenku a Holubí srdce, tak se o ty zvířata staráme taky při práci, normálně na full time, takže ten prostor sama pro sebe tam úplně moc není, protože ty zvířata potřebují prostě péči pořád a nějaký vyhoření nezajímá. Prostě když má Zuzka zánět ve vemenu, tak má zánět ve vemenu a je úplně jedno, jestli u toho brečíš nebo se směješ, prostě potřebuje to vyřešit. Takže jo, tak asi jsem si párkrát jakoby prošla nějakýma těma, protože za prvý nemáš čas prostě na sebe, za druhý vidíš, že prostě nemůžeš zachránit všechny, každý den ti zvoní telefon, prostě furt ti volají lidi a cpou ti zvířata, protože oni už mají prostě dva psy a už je prostě nechcou, nebo králíka, nebo nevím, prase, prostě pořád něco, ty jim prostě musíš říkat, že prostě už je nemůžeš vzít, což ti prostě není, že teď řekneš ne, že neumíš říct to ne. Ty to řekneš to ne, ale prostě dalšího půl roku nebo možná třeba do konce života, nevím, máš v hlavě prostě, že to zvíře kvůli tobě prostě umřelo, protože jsi ho prostě nevzal. Do toho se staráš o ty svoje zvířata, takže to vyhoření tam jakoby určitě je. Navíc prostě pořád vidíš, že se nic nemění pro ty zvířata, který trpějí v těch chovech a tak. A do toho tě začnu štvat i vegani, protože se prostě zajímají jenom o jídlo a nic jiného je nezajímá. A prostě vlastně zvířata, kvůli kterým se spousta tvrdí, že stali vegani, tak prostě je nezajímají a nic pro ně nedělají, takže tě začnou štvát úplně všichni a jsi se začneš štvát a vyhoříš prostě. A tak to je, až se s tím naučíš prostě nějak fungovat a žiješ, no. Tak asi tak. Asi jsem to taky úplně nezakončila. Úplně nějak ideálně, no. Ještě jenom dodám, že ono je to právě hrozně těžký, když ty změny jsou prostě hrozně malý a pomalý a ten čas není, prostě není. Jo? A já si můžu říkat, jako planeta může žít prostě bez nás, lidi mi až to tak jako nevadí, že by třeba vymřeli nebo tak, ale jako u těch zvířat to je prostě blbý, no. No tak zatím jsme si tady poslechli jako spoustu různých nějakých forem aktivismu, spoustu nějakých různých zajímavých postřehů a já bych teď teda možné, že tady nějak jako diváci přemýšlí jako nad tím, jak by se mohli jako sami jako taky začít a zapojit do aktivismu. A já bych vás teďka poprosila, jestli byste dali nějaké případné jako rady nějakým začínajícím aktivistům. Může začít kdokoliv z vás. Dobře, tak já zase začnu. No, když nad tím tak přemýšlím, tak úplně pro mě ta úplně asi nejzásadnější první rada by byla nebojte se toho. Jo? Určitě to není tak, že když se jednoho dne rozhodnete, že to chcete zkusit, takže budete zažívat nějaký prostě příkoří, je to, všechno je to jenom na vás. Jo? Těch možností, těch organizací, které, skupin, které tady působí a těch jakoby činností, které vám nabízí, je spousta. Určitě je lepší se jakoby někomu přidat, než to zkoušet úplně sám. Myslím si, že i ta podpora těch ostatních může pomoct třeba proti tomu vyhoření, ale zároveň jsme u té efektivity, jo? Že prostě když ty lidi to dělají nějak systematicky po nějakou dobu, tak už se dá očekávat, že už budou trošku vědět, jak na to. A nebojte se toho, jsou vlastně dvě možnosti. Buď máte něco, co vás baví a chtěli byste to nějakým způsobem využít pro ty zvířata, to je vlastně ten lepší stav, protože je to pro vás jednodušší. Ale taky se může stát, že vlastně byste chtěli něco dělat a úplně nevíte co. Jo? Takže pokud je vám něco sympatické z toho, co dělají ty organizace, vůbec se nebojte a obraťte se prostě na ty organizace. Formy jsou různé. Teďka na Vegan Festu a i těch jakoby směrů, kterými ty organizace u nás jdou, je prostě spousta. Já si myslím, že si v podstatě každý vybere. Jo? Jsou to činnosti od té přímé komunikace třeba na stáncích nebo na nějakých těch line of reality nebo prostě vigily, spousta takovýchhle věcí. Ale to samozřejmě není pro každého. Pak jsou tu prostě organizace, které se věnují spíše té osvětové činnosti, jako je třeba Otevři oči, Soucitně, že jo? Ti prostě mají spoustu možností, jak lidi můžou prostě psát texty, já nevím, spolupracovat prostě na tom, aby se ty informace dostaly k těm lidem. Jo, a ta škála je fakt jako hromě široká. Jo. Kromě těch dobrovolnických pozic, tak už jsou tu i organizace, které mají třeba placené pozice nebo částečné úvazky. A to mi připomíná, že vlastně minulý víkend na Vegan Festu byla tady od Denisy vlastně perfektní přednáška, která se zabývala, ve které byl takový jako přehled těch organizací v České republice, čím se zabývají
a jaké jsou ty možnosti vlastně, nebo to vyplývá z toho, čím se zabývají. A když bych měl teda mluvit za obraz, tak vlastně my to máme tak, že my vlastně pořád někoho scháníme, protože se snažíme jakoby nějak kontinuálně růst. A tady v Brně třeba máme lokální skupinu, která dělá hlavně těch viditelných věcí stánkování, takže kdyby někoho zajímalo stánkování, ta komunikace s veřejností, tak má možnost i tady v Brně. A jinak, pokud by se někdo rozhodl, že to, co třeba dělá obraz, je mu sympatický, tak máme na to speciální web, my jsme obraz.cz a tam jsou vlastně všechny ty pozice, ať už ty obsazené nebo ty neobsazené. Člověk si může udělat tak jako přehled o tom, co ta organizace dělá, co potřebuje, a pokud ho některá z těch činností jakoby zaujme, tak není nic složitýho vlastně se ozvat. A jak říkám, vyzkoušet si to, jako je to absolutně nezávazný, prostě pokud ten člověk zjistí, že by mu časem třeba, že by mu vyhovovalo něco jiného, nebo že se u něho v životě něco změní a nemá už na to čas, tak jako není, není to nic, co by bylo prostě na furt. Jo? To, že my se tady tomu věnujeme všichni už relativně dlouho, samozřejmě neznamená, že to tak musí mít každý a musí to tak být furt. Teda, jo, to je všechno. No, jako ohledně těch rad pro ty začínající nebo ty, co by chtěli s tím začít, s tím aktivismem, tak dělat to srdcem. To je moc důležité podle mě. A potom dávat pozor na to, takový ti horliví začátečníci, co fakt by chtěli úplně všechno a co nejvíc, neznají ještě tu míru právě, protože neví, že existuje to vyhoření, nebo to ještě nezažili, tak právě se do toho někdy řítí třeba, jo? Takže zvolňovat, dělat to vždycky, když prostě cítí, že třeba no, už mě to nějak začíná zatěžovat nebo tak, tak prostě zvolnit, pak zase pokračovat nebo si dát krátkou pauzu. Takže na tohle dávat pozor a potom třeba taky sledovat prostě sítě, udělat si ten obrázek o tom, jako říkal Lukáš vlastně, co mi sedí, prostě a jít si to vyzkoušet. Jo? A když to nebude prostě ten šálek kávy, tak prostě klidně zkusit pak zase něco jiného. No a ptejte se klidně organizátorů, s čím by potřebovali pomoct. Jo? Že třeba i když někdo říká, že nemá na to jít na nějaké ty radikální věci nebo třeba na akce před jatkami, že na to nemá psychicky, tak prostě nevadí. No, tak ta organizace dělá, nebo jiný organizace dělají spoustu jiných věcí, tak prostě bude dělat něco jiného a nemusí se stydět za to, že hold nejde před ty jatka nebo nějaký jiný aktivity. Takže klidně ptejte se organizátorů, s čím můžou pomoct, protože těch aktivistů, já mám prostě pocit, že je pořád málo a pak prostě malá skupina lidí se snaží dělat všechno a pak právě je toho moc na ně a tak dál. Jo. A jinak vlastně ty jsi už toho tolik řekl, že vlastně už nevím, co konkrétně dodat. Jo, tady ty důležité věci už zazněly. Takže určitě přidejte se do KPZ. Je to nejskvělejší organizace, je s náma hrozná sranda, hlavně se mnou, že jo. A je tady, prostě máme jako hrozně moc možností, co třeba ty dobrovolníci můžou dělat, ať to jsou jako jenom psaní třeba, nebo překlad nějaký článků z domu, tak nějaký ty ochutnávky. Teďka nově máme i TikTok pro mladý lidi a zatím to děláme my staří, takže to je celkem cringe a bylo by fajn, jako kdyby to dělali fakt jako nějaký mladší lidi. A je toho jako spousty. No, asi ještě, co mně přijde důležité, nějaká starost jakoby o ty dobrovolníky, kteří už jsou, což je celkem jako složitý. Samozřejmě nějaká ta péče, aby jako neodcházeli a holce jako tomu úplně vyhnout co nedá. Sama nevím úplně teda, jak to dělat. A maximálně, takže se potom můžeme sejít jako ve Vegalité, no, a pokecat a to je tak jako všechno. No. Takže asi tohle je důležitý a na tom by jsme měli asi nějak jako zapracovat, cítím. Jo, tak ono už to všechno zaznělo. Prostě si vybrat to, co mě bude bavit, co mě bude naplňovat a co budu chtít dělat. A nevím, no, tak nemusíte vlastně jako k nám třeba na farmu, to by bylo taky super, jezdit k nám na farmu pomáhat, ale třeba k nám na farmu jezdí Peťa, jeden z takových stálých prostě dobrovolníků, který je skvělý a on toho nedělá jako málo, ale dělá to tak akorát, aby asi nevyhořel, takže prostě jezdí, kromě toho, že jezdí pomáhat mě na farmu kydat hnoj, tak chodí prostě aj na různý vigily, chodí dělat ochutnávky prostě s lidma a tak
a prostě dělá jako různé věci, takže třeba jakoby mu dává smysl prostě víc věcí, tak dělá víc věcí a někomu třeba dává hlavně smysl jedna a chce se věnovat naplno jedné, tak může dělat jenom jednu. Těch způsobů, jak pomoct, je spousta. Nám třeba taky je spousta způsobů, jak pomoct. Nemusí každý prostě chodit jenom kydat anebo jenom posílat peníze, což je oboje hrozně důležitý a super, ale nevím, třeba někdo umí něco vyrobit, tak to může vyrobit a buď nám poslat a my to tady pak prodáme na benefičním stánku, nebo to prodáme v e-shopu, nebo to může ten člověk prodat sám a poslat nám výtěžek. Někdo hraje v kapele, tak udělají prostě koncert a jakoby, no, tak ty způsoby jsou prostě různý, jak pomáhat, no, tak každý mu dává smysl něco jiného. Tak asi tak, no. Tak, já bych chtěla asi, aby nám zůstal prostor jako pro diskuzi. Takže já bych vám teďka ještě dala možnost, je něco, co nezaznělo a chtěli byste to ještě říct, než se vrhneme na diskuzi. Jestli někdo chcete, tak si klidně vemte mikrofon, jestli chcete ještě něco sdělit, co ještě nebylo. Tak jestli teda já navážu na Tinu, že vlastně tady vyzvala třeba k aktivitě pro KPZ, tak si dovolím teda, jak jsem koordinátorka českého Animal Safe Movement, tak sledujte stránky Animal Safe Movement Česká republika, je to na Facebooku, na Instagramu, taky na TikToku. U nás to teda dělají právě ti úplně mladí lidi, takže to snad jako vyhovuje těm mladým. No máme něco i na YouTube, taky pod Animal Safe Česká republika to najdete, takže bych taky byla ráda, kdyby samozřejmě i tam přibyli noví aktivisti a musím říct, a jsem moc vděčná za tu možnost, že díky tomu, že jsme tady měli minulý víkend stánek, na Vegan Festu a měli jsme vlastně i v rámci těch aktivit ve všední dny, tak jsme měli akci předevčírem, tak jsme získali fakt noví lidi, kteří přišli právě na tu páteční akci díky té reklamě na ní. Takže to všechno má smysl a samozřejmě, ale to neznamená, že se máte přidávat jenom k té organizaci, ale opravdu všechno má smysl. A ještě teda cítím potřebu, jak teďka vlastně mluvila zase Wendy, zdůraznit opravdu tu pomoc azylům. Je jich v Česku už dost a vždycky, když s někým mluvím o azylech, tak slyším, že ta pomoc je pořád ještě malá. Jezdí tam málo lidí a někteří lidi se tam třeba jezdí jenom mazlit s těmi zvířaty, ale což jako chápu, ale prosím vás, vždycky, když jsem s někým v kontaktu, i napřímo, jako je Wendy, tak s jinýma, tak potřebují každou ruku. Prostě kdo máte čas, je to fakt na odpočinek hlavy, když máte třeba nějakou práci těžkou, tak i když je to fyzická práce, tak se odreagujete, zvířata vás nabijou, fakt jim zkuste pomáhat co nejvíc. Zeptejte se jich prostě přes sítě, kdy máte pomoc nebo s čím potřebujou a prostě to je strašně důležitý. Mě napadla teďka jenom jedna drobnost, že vlastně jsem si uvědomil, že díky tomu, že už ty aktivity jsou tak široké, tak vlastně člověk může do jisté míry se pokoušet vyhnout třeba tomu vyhoření nebo nějakým způsobem jakoby se snažit udržet si to vyváženě i tím, že budete aktivity střídat. Jo? Že třeba pokud někdo se věnuje činnosti, která ho hodně stresuje v rámci toho aktivismu a může to být cokoliv a chce si odpočinout, tak může klidně jít na tu farmu, myslím tím svýš mentálně odpočinout samozřejmě, aby se tam nejel jenom pomazlit. Jo? A že vlastně se to dá i takhle nějakým způsobem propojit, že prostě člověk nemusí mít pak třeba špatný svědomí z toho, že teďka si potřebuju jakoby trošku mentálně jako oddechnout a že nebudu nic dělat pro ty zvířata, no tak prostě pokud toho bude na něj moc a bude cítit, že se blíží to vyhoření, tak prostě může místo toho, aby třeba komunikoval s lidma na stánku nebo dělal něco, co ho jako zbytečně vyčerpává mentálně, tak může jít třeba do toho útulku, jo? Takže to mi přijde taky dobrý. Můžu potvrdit, že sbírání bobku na Jarikandě je perfektní, jakože psychický jako relax a vypnutí. Tak ještě někdo? Chcete něco dodat? Ale můžete se přijet a jako jenom pomyslet, když napíšete dopředu a pak nás označíte na sockách. Ale pomoc je určitě super, ale ne každý třeba fyzicky, nevím, má nějaký indispozice, tak nechápu, že každý nemůže, ale chce být s těma zvířatama, tak jenom abyste si nemysleli, že prostě zákaz, když nechytneš lopatu, tak jsem na les, tak to ne, můžete se přijít tady podívat. Jakože není to tak, že mazlení až za odměnu? No, jak pro koho? Tak a já bych teďka dala prostor vám a můžete se teda našich hostů teďka na cokoliv zeptat. A když budou chtít, tak vám ji odpoví. Tak díky za prostor.
Já teda nemám otázku přímo k aktivismu, každopádně ono zaznělo, tuším Lukáš zmiňoval, že od 60. let, kdy tady vlastně existují nějaká hnutí, tak se paradoxně podmínky toho živočišného průmyslu a masové výroby tak se zhoršují. To, že je větší množství, tak je asi důsledek toho, že je větší množství obyvatel. Každopádně, co je vlastně ten důvod toho, že se ty podmínky samotné jako zhoršují, i přesto, že tady vlastně jsou nějaká hnutí, která už proti tomu bojují? No, já se přiznám, že jako nejsem odborník na historii celého toho hnutí, takže můžu to brát jenom čistě ze svého subjektivního pohledu, jak já to vnímám, nemám na to jakoby načtený nějaký studie nebo analýzy, ale já to vnímám opravdu tak, že jediné vysvětlení pro to je, že vlastně až donedávna nebo doteď vlastně jsme to nedělali úplně tím jakoby efektivním způsobem. Jo? Že pokud je jasný, o co nám jde a dlouhodobě se nám to nedaří, tak z toho mi logicky vyplývá, že to prostě neděláme efektivně a možná proto i vznikají ty nové organizace, které k tomu se snaží přistupovat trošku jinak. Přijde mi, že doteď to opravdu bylo tak, že spousta těch organizací se snažila cílit spíše na jednotlivce a přesvědčovat vlastně ty jednotlivé lidi. A až já to teda tak subjektivně vnímám, že alespoň teda u nás, v některých jiných zemích to funguje už delší dobu, tak ale je to pořád, jako, není to prostě od těch 60. let, je to spíš až posledních třeba pár desítek let, 20 let třeba. V Rakousku třeba VGT, že jo. To jsou prostě organizace, které se snaží o nějaké systémovější změny a v tom menším měřítku už se vlastně daří těch změn dosahovat. Jo? Třeba zákaz kožešinových farem, to prostě vzhledem k tomu, co jsem si dokázal představit, třeba když jsem s tím aktivismem začínal, tak to je jako relativně velká změna. Samozřejmě vzhledem k tomu celkovému rozměru toho problému je to v podstatě marginálie. Ale jak říkám, jsou to ty první kroky a je dobrý, že vlastně jak sami sobě, tak té společnosti, tak vlastně všem těm, kteří jsou nějakým způsobem součástí toho systému. Vlastně pomalu začínáme ukazovat, že je potřeba to brát vážně, že ty změny jde udělat a zároveň je dobrý si přiznat, že to prostě nebude rychle ani snadné. Doufám, že jsem odpověděl dostatečně. Ještě si můžu reagovat, že dochází jako k nějaký zhoršení podmínek, nebo že je čím dál tím víc jako zvířat prostě usmrcováno za kvůli masu a tak dále, tak to má prostě hrozně moc faktorů. Úplně bych to neházela jako na organizace za práva zvířat, protože si myslím, že dneska těch forem aktivismu je právě hrozně moc, kde si každý může vybrat jako to svoje. Ale prostě jako největší problém je ten systém samotný, to, že samozřejmě ta spotřeba je čím dál tím vyšší, je čím dál tím víc lidí, že jde prostě o ty peníze hlavně, že musí ty náklady snižovat v těch velkochovech, na těch jatkách a podobně, a že jako co si budeme ceny těch rostlinných produktů prostě neodrážejí jakoby nebo jsou prostě dražší o něco než ty živočišný. Takže prostě těch faktorů tady je jako samozřejmě mnohem víc v tomhle tom. No já si myslím, že důvodem toho, jak vy jste se ptal, tak je konzum, který podle mě je vlastně na světě, když to jako vezme jako průměrně, tak čím dál horší konzumní způsob života u velké části obyvatel a myslím si, že to zároveň jako ten egoismus. A to, že vlastně dneska si může čím dál víc lidí dovolit víc věcí, co dřív nemohli, a k tomu patří i jako kdyby to stravování, a jako dřív vlastně bylo znakem těch bohatých, že jíst maso, a dneska vlastně už to může každý. Myslím si prostě, že je v tom i ten egoismus, jako já si to můžu dovolit a já rozhoduju a mě to chutná prostě a nebudeš mi nic vymlouvat a diktovat. Je to prostě podle mě v tom i že v tomhle konzumní způsobu života, v tom kapitalismu, prostě funguje lobby, funguje prostě ten biznis, prachy, reklamy, který, že jo, všude jenom vidíte reklamy na maso, na KFCčko, na McDonald's, prostě na všechno. A to prostě působí zase psychologicky na ty lidi. Takže si myslím, že se to jako zhoršuje nebo tolik nezlepšuje tady díky těmto věcem.
Jestli bych mohla ještě něco dodat, proč jako se nedosáhlo zatím, když tady to hnutí nějakých lepších výsledků, když tady to hnutí už je delší dobu, to je jako, jak už jsme jako zmínili, jak jsme na začátku, na tom se asi možná všichni tady jako úplně nezhodneme, to hnutí tady už je delší dobu, ale řekla bych, že až jako v posledních letech se nám to konečně nějak jako celkově jako daří nějakým větším měřítku dostávat víc jako k nějaké společnosti a mnohem více o tom teprve jako nějak začíná nějakým způsobem jako mluvit. Jo, že ty začátky jsou vždycky těžké a delší dobu prostě trvalo, než se to jako s tím vůbec něco začalo, jinak pak jako konzum, co tady bylo zmíněné. A tak můžeme k další dotaz? Jo. Chtěl, možná jsem to měl říct předtím, jak jsme měli příležitost říct něco, co tu nezaznělo. Myslím si, že hodně důležité je, aby tu zaznělo, že já v to teda doufám upřímně a myslím si, že to je celkem logické, že nějaké větší změny můžou přijít v podstatě až s generační obměnou na těch pozicích, kde ty lidi mají možnost jakoby o něčem rozhodovat a i vlastně u těch, když to řeknu tím jako splavem, které se mi samotným moc nelíbí, tak jako spotřebitelů, těch lidí vlastně, který v podstatě tím, co si kupují, v podstatě živí vlastně celý ten systém, který my bychom chtěli postupně nějakým způsobem změnit. Jo, že přesvědčovat ty, kteří v něčem žijí celý život a považuji to za naprostou samozřejmost, že samozřejmě mnohem těžší a bylo to krásně vidět na té včerejší debatě veganských rodičů, že třeba ty děti vlastně už ani moc jako nerozumí tomu, proč by měli někomu vysvětlovat, proč jsou vegani. A jim to přijde tak naprosto samozřejmý a je to úplně jako integrální součástí toho jejich světonázoru a myslím si, že tohle to má jakoby šanci relativně dost pohnout s těma věcma dopředu. Jakmile se ti lidi prostě budou se třeba tomu věnovat, i pokud jde o tu profesní kariéru, budou prostě to mít jako takovou celoživotní náplň, nebo bude to veganství bude jako naprosto samozřejmou součástí toho, kdo oni jsou vlastně jako lidi. A myslím si, že to je jeden z důvodů, proč teprve teď jako začíná být ta šance, že by se to mohlo jako pohnout nějak více dopředu. No, protože vlastně nemyslím si, že by se teď dalo říct, že tu je jako nějaká generace nebo zásadní prostě množství lidí, kteří by třeba celý život byli vegani. Jo? Myslím si, že to až vlastně teď to pomalu začíná nastupovat a doufejme, že se v tom nemýlím. No. Ahoj, mě by zajímalo, jestli se vám, aktivistům, někdo někdy ozve tu a tam, aby vám řekl, třeba díky tobě jsem přestal jít zvířata, děkuju, nebo to, co děláš, mělo smysl, mělo to vliv na mě? Tenhle dotaz zaznívá docela často. Je třeba škoda, že víc lidí tohle nedělá, protože by nám to pomohlo jako reálně vlastně posoudit, jak velký účinek to má to všechno, co děláme, protože někdy je tam samozřejmě i frustrace, že do toho dáváme tolik sil a času a ty změny jsou tak strašně malinký a tohle by nám třeba pomohlo, ale přes sítě jsem už párkrát na těch našich stránkách, co různě máme, viděla opravdu, někdo napsal jako, tak teďka po tom, co jsem viděla toto video, tak nad tím začnu víc přemýšlet a konečně udělám tu změnu, tak něco takového jsem viděla, pak jedna paní, co nás viděla před jatkami, tak si nás pak rychle našla na internetu, zjistila vlastně, proč tam jsme a pak napsala, že teďka se bude snažit být vegetariánkou, tak jsem, pak jsem si s ní psala, tak jsem mi samozřejmě posílala videa o mléčném průmyslu, že vlastně nestačí jenom to vegetariánství, ale dělala jsem toto hezkou formou, takže mluvila ráda se mnou, nenaštvala se. A, takže ty jako kručky tady nějaký takhle jsou, nevím, jestli i ostatní třeba vnímají tady toto. A musím říct, že teda i soukromně, moje okolí teda je ten druh, co ochladne, protože jsme strašně divní, že jo, vegani a ještě aktivisti, takže třeba ochladnou vztahy, ale pak zažívám takový ty hlasy, co třeba dlouho vůbec nic ti známí nebo kamarádi neříkají a najednou po roce nějakém, co mě začali sledovat, třeba na sítích, tam mě pak řekne kamarád, tyjo, ty jsi ovlivnila celou naši rodinu, my už teďka nejíme maso, dobře, máme ty domácí vajíčka od těch našich šťastných slepiček, ale jinak vlastně jsme vegetariáni, jo? Takže aspoň občas takovýhle hlasy jsou teda aspoň, že mluvím za sebe. No mně soukromně se to stalo tak asi možná s kamarádkama pár, ale jinak jakoby co se týče farmy a těch zvířat, tak se mi to stalo taky, což je prostě hrozně super právě, že to má i tady ten přesah, že to nejsou jen ty konkrétní zvířata, ale že prostě někdo dojde
jakoby, že ty farmy jsou hlavně jakoby i pro ty lidi, kteří jakoby jí maso, protože prostě nějaká no-name kráva někde, o které vám někdo povídá, není to stejný, jako když se pomazlíte se Zuzkou, se Šivou, s Matýskem, no, s Matýskem přes ohradu jenom, ale prostě není to stejný. A stalo se mi to, no, že jakoby, nevím teda momentálně, co ten člověk dělá dneska, ale stalo se mi to, že říkal, že prostě, že to přestali jíst kvůli farmě, kvůli tomu, že byl na farmě a že to viděl a tak. Takže asi nějaký, ale jakoby, no, není to jako úplně nějaký závratný počet, ale prostě už se to stalo, tak. Ne. Jo, jako asi v rámci KPZK takový lidi budou třeba díky těm ochutnávkám nebo Veganfestu to určitě jako zazněli nějaký lidi, kteří se stali vegani kvůli tomu. Mně v osobním životě se to bohužel jako nestalo. Nejsem dost inspirativní osobnost na to, aby jako klidně dopřestal jíst maso. A nejsem jako ten ty člověk, který by to někomu právě jako nějak nucoval. Většinou ty lidi jako museli jít za mnou jako první, aby se informovali o něčem. Tak jsem jim vždycky jako řekla a to bylo všechno. Jo, doteď jako po tolika letech prostě třeba ani prarodiče jako nechápou, že nedám si tu buchtu ani z těch domácích vajec, nebo si nedám rybu a tak. Takže jako nejsem v tomhle moc dobrá, no. Jestli bych mohla k tomu něco přidat. Vlastně, jak Kristina říkala, že ne, tak v době, kdy jsem z KPZ někdy byla na prodeji vánočních psů, tak mně se tam jako reálně stalo, že za mnou přiběhla jedna taková jako mladá slečna a úplně jako nadšeně, je to jako super, že tady jako jste, ne. Já jsem vás viděla 2 roky zpátky, tady jste byli s tímhle stánkem a kvůli vám jsem přestala jíst jako maso. Mám pocit, že se mi to stalo ještě jako víckrát, ale tohle to mě tak jako utkvělo v paměti, takže jako ano, někdy se to jako děje. A jestli Lukáš chtěl ještě něco říct? Já jsem chtěl říct, že jsem strašně rád, že nejsem sám v tom, že bych se jako pamatoval, že bych někoho takhle jako napřímo ovlivnil, aby se stal veganem. Ale vlastně mi to vůbec nevadí, protože já to vnímám tak, že opravdu jsem prostě součástí něčeho většího a vím bezpečně o tom, že jsou lidi, kteří se prostě rozhodli být vegany na základě Veganfestu. A nevím, jestli se nemýlím, ale myslím si, že i v případě Matěje to jako sehrálo docela roli. Je to tak, že jo? Aha, tak to jsem si možná poplet, ale vím, že mi to někdo jakoby z lidí, který znám, takhle říkal a s takovým, jako setkal jsem se s více tak, s takovýma lidma. No a pokud dělal ten aktivismus, tak jo, s tím už jsem se párkrát setkal, že třeba se mnou byl někdo na stánku v rámci obrazu, a pak vlastně řekl, že to bylo jako tak příjemný zážitek na tom stánku, že to bylo super, že se rozhodl jako se tomu věnovat pravidelně. A vlastně, i když to neřekl takhle jako přímo mě, já jsem se to vlastně spíš až pak jako doslechl, tak samozřejmě to strašně potěšilo. A ještě občas se mi stávalo, že jsem dostával nějaké pozitivní reakce na třeba nějaké komentáře na sociálních sítích. Jednu dobu jsem tam byl docela aktivní a snažil jsem se jakoby ty věci tak jako hodně, jak to říct, prostě uklidňovat a usměrňovat, jo, když už to bylo takový vyhrocený. A poměrně často se mi, a to mě taky docela těšilo, že poměrně často se mi stávalo, že to tam jakoby někdo ocenil, že viděl vlastně, že ne každý aktivista automaticky je nějaký jako radikál, který prostě to vidí černobíle, ale naopak, že vlastně, jak jsme to už dneska tady zmínili, jo, že prostě dokáže dát najevo to, že i ty menší změny jako mají nějaký smysl a ocenit nějak toho člověka. Takže nemůžu si stěžovat jakoby na nějaký nedostatek zpětné vazby pozitivní. Já jsem si jenom vzpomněla, to je jenom taková funny story, že jeden kluk kvůli mě ta pár týdnů nebo měsíců přestal jíst maso, ale protože se mnou chtěl chodit a já jsem s ním potom nechodila, takže on to maso začal jíst. No. Takže to je tak moje jediná zkušenost. Já no úplně stručně mi ještě napadlo, že vlastně jak třeba, když dělám příspěvky, tak někdy připíšu, poradíme vám, klidně nám napište, rádi vám pomůžeme s přechodem na tu rostlinu, jak co nahradit a tak. A vzpomněla jsem si, že vlastně už mám takový na okopírování a vkládání už nachystaný, že vlastně už jsem to párka takhle dělala na základě prosby. Můžete mi teda pomoct, jak to nahradím, ještě nevím, kde co koupíme, jak co nahradit, takže už pár takových dotazů bylo i s tou pomocí na ten přechod. Tak, pokud by někoho ještě něco zajímalo, tak máme čas na poslední dotaz. Jo, tak já bych ho položil.
Ale uvedl bych to tím, že bych navázal na kolegu, protože já jsem viděl stánek obrazu právě v Praze a začal se mi teď nedávno podporovat, a takže u mě jako by to byla, řekněme, pozitivní zkušenost. V podstatě já se už 25 let nějak řeším tuhle etickou otázku, prostě náš vztah ke zvířatům, takže jsem strašně rád, jako, že jsem na akci, kde to lidi vůbec zajímá. Prošel jsem si všema fázema vegetariánství, prostě jenom rostlinná strava až skoro fruktariánství a různě jsem vždycky řešil, ale chtěl bych se vás zeptat na váš pohled, protože mám vlastně přišlo to do fáze takového jako dilematu a vím, že to je takový argument, který bývá používán i jako ve špatné, ve zlým jako úmyslu, ale realita je taková, když jsem jako tím zabývám, chodím na různé konference, kde můžu nějak podpořím, nebo jako dobrovolník, nebo finančně. Ale když se člověk do toho zahloubá, tak třeba zjistí, že rostlinná výroba není vůbec jako nevinná, protože teď se řešilo na Jižní Moravě hubení hrabošů samozřejmě, takže tam jsou desítky tisíc, nebo vlastně stovky tisíc, miliony možná. A když to člověk, a to není samozřejmě, ekologičtí zemědělci to zase řeší, že dávají budky dravcům, takže to zase outsourcují to, ty pesticidy jako káňatům a sovám a tak dále. Takže člověk pak začne řešit, no a nebylo by třeba etičtější to hovězí z těch pastvin, k čemu jsem jako nedošel. Ale jenom chci říct, jak vy, prostě chtěl bych, jako neznám skoro nikoho, kdo by tohle řešil, protože většina lidí řekne, kašlu na to, do supermarketu a vezmu si to, co je jakoby levný, nebo prostě to, co mám rád a jdu si do restaurace, co mě chutná. Ale váš názor jako na toto, na tu rostlinnou výrobu, která sama o sobě samozřejmě doprava, nemluvím jako dopravě z dálky, takže jako jeden z mých nápadů bylo, že by se dal udělat nějaký index, takže u těchto potravin se to řeší takto a tato, ale dobrá, to je jenom prostě položení takové obecné otázky. Už je to hnedka, co mě k tomu jen tak zpatra napadá. Když teda někdo se zabývá tím, že se díky rostlinné výrobě hubí samozřejmě hraboši a tak dále, to je samozřejmě, to je pravda, ale člověk, který se stravuje i živočišně, tak toho má na svědomí mnohem víc, protože těch zemědělských ploch, které se využívají právě pro živočišný průmysl, tak je, ty čísla se různí, je to třeba 70 až 80, někde se uvádí 83% zemědělských ploch je využíváno pro živočišný průmysl, protože zvířata musí něco jíst. Je to obrovské množství krmiva, které se nějak musí vypěstovat, takže vlastně díky živočišné stravě umírá mnohem víc tady těchto živočichů. Jo? A já si myslím, že vegan, který se zabývá i trošku planetou a životním prostředím, tak třeba nepotřebuje potraviny, které se dováží z druhé strany země koule. Když mluvím jenom zase za sebe, samozřejmě taky si jednou za čas koupím kokosové mléko, ale jinak se prostě snažím koupit to ovesné, protože oves roste i u nás a nepotřebuju prostě avokádo, nepotřebuju nevím co všechno, banány, ty si koupím třeba jednou za dva roky, nebo spíš někde dostanu. Takže asi tolik z mojej strany. Okay. No, tady jako čísla celkem hovoří jasně. A samozřejmě, jak bylo zmíněno, zvířata jako nejí vzduch, a veganství je o tom, jako co v nejmenší možné míře nebo největší možné míře vlastně vynechat nějaké to, ty živočišné produkty a podobně. My samozřejmě jako nejsou úplně hloupí a víme, že vždycky k tomu bude nějakým způsobem docházet, ale že jenom se snažíme prostě o to, aby k tomu docházelo co nejméně, samozřejmě i v té naší stravě. Co se týká té ekologie, tak ono, když budeme srovnávat veganskou stravu, kde jsou i třeba nějaké ty exotické potraviny, tak je to pořád mnohem lepší než jako klasická strava, byť by to bylo z nějakého domácího chovu, na to prostě ty výzkumy jsou. Tak já bych řekla, že Kristýna to velice pěkně zhrnula a už budeme muset končit. Takže já bych moc poděkovala našim hostům za to, že přijali pozvání a přišli si s námi debatovat.